Mým hlavním cílem je snížení dlouhodobého chronického stresu a psychosomatických obtíží, které z toho pro mě vyplývaly. A díky pravidelné józe lépe cítím a vnímám svoje tělo, co je mi příjemný a co ne. A cítím se lépe ve svém těle a také umím říct, když mi něco vadí v mezilidských vztazích, tak to umím dřív poznat a včas to říct a komunikovat, nevybouchnout, když je toho na mě moc. A jako bonus k tomu mě také nebolí záda, takže doporučuji. Jóga pod vedením Martiny mi kompletně změnila život. To, čím se tato jóga liší od jiných, je její léčivá a terapeuticky přidaná hodnota. Přesně zvolenými pohyby a technikami dokáže Martina vaše tělo navrátit zpět k životu a uzdravit vaši duši. Martina využívá celou řadu terapeutických prvků, které pomáhají sklidnit nervový systém, naplňuje samotnou podstatu jógy, která nespočívá v akrobatických a krkolomných asánách, ale v hlubokém propojení na tělo, mysl a duši. Martina dokáže navíc vytvořit velmi přijímající prostředí, které vás podpoří v respektu sami k sobě. Měla jsem velké problémy díky stresu. Opravdu jsem byla studijně i pracovně velmi přetížená a žádala jsem Martinu o pomoc a Marta mě pozvala do jógy pro duši. A to byl absolutní zlom v mém životě. Právě díky její pozvánce do jógy pro duši se můj mozek začal pomalinku zpomalovat, zastavovat a já jsem mohla konečně vydechnout, mohla jsem se jako terapeut znovu cítit ve svém vlastním těle dobře a mohla jsem znovu začít objevovat, co to je, sklidnit, zastavit a mít možnost být sama se sebou. Jóga pro mě je vlastně už dneska taková psychohygiena. Tomu, čemu mě přivedla, je zásadní věc, že stav vědomí, v jakým se nacházím, ovlivňuje to, jak tu danou věc prožívám. Takže vlastně můžu prožívat i docela jako náročnější věci a vnímám to, v jakým stavu jsem vlastně vědomí naladěná, tak je buď vnímám negativně nebo pozitivně. A je to pak teda ale i těžký, když si člověk chce jít zacvičit jinam, tak má velmi, velmi velké nároky na výběr lektora a pak je to těžký, no. Když si chci jít zacvičit mezi lidi, nejenom mezi doma nebo online, tak vlastně už velmi vnímám vedení toho lektora, jak v tónu hlasu, nebo jestli tlačí na pilu, nebo netlačí na pilu, protože už mám tu laťku naprosto jinde. Jo. Je to krásný prožitek a velmi bych vám to všem doporučila. Chtěla bych moc doporučit jógu pro duši s Martinkou, protože mi přináší mnoho hlubokého léčení, jednak na úrovni svého těla, fyzického a také na úrovni svého vnitřního prožitku a své duši. Tak se mějte hezky a rozhodně pojďte do toho.